Tak bohužel, no. Zkrátka on to přežil a... za to se omlouvám, to bylo nechtěný. Očividně jsme to přežili a ze 27. dne jsme dorazili někam. Teda 27. 72. dne samozřejmě. Prči, to jsem přeskočil ka scénu. Urník. To mě štve teď. Za to se omlouvám. Aha. Ježiš. Boston, Massachusetts. Už jsme v Americe. Make ready for our jo. Arrival, men. Arrival? I see no land, only this interminable fog. The gulls tell us all we need to know. Climb into the crow's nest and you'll see. Jo, to je pravda, když jsou rackové, tak musí být blízko pevnina. Se jdem podívat na, jak vypadá Amerika. Roku. 1754, pamatuju si to dobře. Kudy teď, tudy? No, oh, taky. Ale já už vidím pevninu. Viděli jste tam kousek? Tak ale co je? Díky. Po 2 měsících. A něco. America! Fuck yeah! We are here to save the motherfucking day, yeah, America. Assassin. Cesta do nového světa. Mise dokončena. Jej, mise dokončena. Máme tady takhle chodit v kruhu. To jsme dokončili misi, nebo sekvenci. Boston, 1754. Takže ještě dávno, dávno, relativně dávno před válkou za nezávislost. Master Kenway! Master Kenway! Yes, may I help you? Charles Lee, sir. Pleasure to make your acquaintance. I've been asked to introduce you to the city, help you settle in. Oh, no need, sir. I've arranged for your bags to be delivered to the inn. Are you by any chance John and Isabella's son? One and the same. Your commission is with Edward Braddock, is it not? Aye. But he's yet to reach America. And I figured I might... Well, at least until he arrives, I thought. Yes? Out with it. Forgive me, sir. I had hoped that I might study Hello, under sir. You. If I am to serve Hello. The order, I can imagine no better mentor than yourself. Kind of you to say. Bloody hell! But I think you overestimate me. Impossible, sir. This way. Thief! Jak mi to ukradl? Ký hezký. Ale rudokabátníci. Fu. USA. Ještě ne, ale USA. Velice brzo. Boston's quite a lively city. There's all manner of things to see and do. Once you settle in, I suggest you take some time to walk the streets. Who knows what opportunities you might discover. Hold a moment. Need to fetch a few things before we get to work. I'll arrange for horses while you do that. Další rudokabát. Dívejte se na něho, dívejte se na něho. Mapy celého světa ukažte. Jo. Teď šukám
až toho budu vědět víc. Britské královské vojsko, co nám o tom řeknou? Britskými pravidelnými jednotkami se rozumí pěší vojáci britské armády, občas jim také říkalo červenokabátníci, protože červené kabáty byly součástí jejich uniformy. No ano, to jsme už je nečekali. Nebo taky langusty kvůli jejich obřím smrticím klepetům. Co? Nebo taky kvůli té červené barvě? Už nevím. Pravidelné jednotky byly v koloniích mizerně placené, mnoho vojáků si tak po splnění armádních povinností našlo jinou práci. Ubytování a stravu jim samozřejmě platila vláda a tak si mohli účtovat méně peněz než normální lidé. Před revolucí byla v Bostonu velmi vysoká nezaměstnanost a tak si umíte představit, jak asi byli červenokabátníci oblíbení u lidí, kterým brali práci a navíc ta obrovská klepeta. Šmara, ups. Častý vtipy jsou, ty vole. Trochu mimo. Nebo na tím takhle, tím to prohlídnem. Tak takhle vypadal Boston. V roku 1754 bych se tam vyznal. Hele, můžu si vzít. Co je chlapi, jste nějací synchronizovaní, ha? Dobře, no. Bráha teda. No běž, běž. Já si zase vezmu. Nazdar. Potřebuji nějakou svou ochranu, ne? Čekaj, co se stane, když udělám toto? Nic moc, dobře. Uhroznu. Co vy? Sixman Morris, konečně z Cowboy, je to prostě mlín. Aha, jo. Ne. Jo, aha. Zpět. Jsme u hokinářství. A aktualizuje se ta mapa, nebo je to prostě teďka jenom, že jsem ve městě, tak se to neřeší. Já ukazuje to i to město, dobře. Damn Springs, this accursed city will be the death of me. You seem troubled, friend. That's because I am. Greatly so, in fact. What's happened? Tam mizí týpek, mimochodem. The old Balkan file. Though I've managed to restore what's mine, I fear it's ruined. You mean the book? This is no ordinary book. It's an almanac. The first I ever wrote. Benjamin Franklin. Ethan Kenway. You must be new to Boston. Why do you say that? You're still possessed of virtue. To stop and help an old lout like myself. I don't mean to impose, but... You seem a spry fellow. Should you happen to find my missing pages, I'll reward you. Look, I'm not sure if I... It's all right, all right. If you have the time, hurrah! If not, no harm done. The thing is useless in its current state anyway. But should you somehow manage to restore it, you'll find me inside that general store over there. Dobře. Well... That was interesting. No a já chci teda... Ne, to nechci. Čekaj, řeknou nám něco o Benjaminu Franklinovi. Řeknou. Benjamin Franklin byl známý vynálezce, diplomat a jedním ze signatářů deklarace nezávislosti. Překlad byl rokovou hvězdou své... Ježiši Kriste. Benjamin Franklin se narodil roku 1706 v Bosnu jako desátý syn mydláře. 10 synů, tak to dopadá, když rodiče nemá... Ty vole, to je pro puberťáky, nebo co? V roce 1718 začal pracovat pro svého bratra jako tiskařský učeň. Jejich vztah však nebyl úplně idylický, zvláště ne poté, co se starší Franklin dozvěděl, že Benjamin píše do místních novin pod pseudonymem Silence Dogudová nesmírně populární sloupky.
Benjamin utekl v roce 1723 a zamířil do Filadelfie, kde pokračoval ve své kariéře tiskaře a spisovatele. Postupem času koupil noviny Pennsylvania Gazette. A tím myslím, že koupil celý podnik, nejenom jeden. Na tom by nebylo nic zas tak pozoruhodného. Aha, to ještě patří k tomu jakože ultra vtipu. Většinu života strávil ve Filadelfii, tedy pokud zrovna nebyl na jedné ze svých dlouhých výprav po Evropě. To jste nám o něm teda řekli. Děkujeme. Hele, zpráva. Nebo teda mail. Přišel mi mail. Musím zahájit misi. Já nechci zahájit misi, já chci... Já chci najít ty stránky. Jsou 4 stránky najít. Kde by mohly být? Ten mi něco řekne, prodává noviny. Neřekne mi vůbec nic. Díky. Tady porozhlídneme. Tady jsou 4 vojáci dokonce. Bum. Děláme to jinak. Musím si zvyknout, že tohle je Assassin's Creed. Takže můžu dělat něco takového odle. Jo, já mám ty. Jo. Jasně, to jsou zbraně. Vidíte. Uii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 
Nic, tak já jdu teda tam. Nebo to je nějaká, jo, to bude možná nějaká jiná mise, tak ho zkusíme. Dopisy z centrálního Bosnu, jo. Dobře. Nějakým způsobem. No jistě, tak já tady jdu dovnitř. Ne, šplhá, tak chci dovnitř. Díky. Vcházím do tmavé místnosti. Hello. Koupit meč a pistoli. Takže meč. No tak jako... Dostanu do toho achievement. Koupil jsem si předmět. Křesadlová pistole. Jak se mění mise? Na kterých zrovna jsem? Nebo který zrovna dělám? Počkejte, já to asi... Jo, hele, hele, jo, už, hele. Jo, dobře. Dobrá, tak já to udělám nejprve ty mapy. Teda mapy. Dopisy. Mapy, ty vole. To je co, já to asi... Můžete mi vysvětlit, co ten týpek dělá? Pane? Haló, jste v pořádku? Nechte mě být, chodím do dveří.